Ahoj obchodníci, jmenuji se Jitka Zoderová a vítám vás u zbrusu nového seriálu Business Animals Lifestyle, který mapuje a informuje o aktuálním dění ze zákulisí Business Animals, a to v reálném čase. Nejdřív se pojďme podívat do historie. Business Animals vzniklo na základě mé potřeby, protože jsem chtěla založit komunitu lidí, kteří milují ten obchod stejně jako já. Já miluji ten obchod ze své podstaty, takže prostě úplně se vším všudy. A chtěla jsem zjistit, kolik bláznů obchodních takhle na světě funguje. A vlastně Business Animals vzniklo nejprv jako taková sociální síť, něco jako LinkedIn. A vlastně zpětně to hodnotím tak, že to bylo nejlepší krok, protože jenom díky tomu, že ta síť byla uzavřená, tak se nám povedlo nabrat první kritickou masu registrovaných obchodníků a díky tomu ten projekt měl už od začátku nějakou hodnotu. V současné chvíli Business Animals je otevřený magazín, otevřený portál a zanedlouho chystáme trošku část sekcí zase pouzavřít jako prémiový obsah pro registrovaný uživatele. Já hodnotím ty milníky Business Animals jako vstupy lidí do toho projektu. A ten projekt vždycky přitáhl ty správný lidi v ten správný čas, což mě strašně fascinuje. A jako první byl vlastně Ivo Hromec, bez kterého by Business Animals nikdy nevzniklo. A já jsem si ještě před vznikem říkala, s kým to budu dělat, kdo je nejlepší obchodník, který ho znám. A znala jsem ho jako nejlepšího, takže a on měl ještě k tomu webový studio, takže díky tomu vznikla první podoba Business Animals. Dalším významným člověkem v Business Animals je Pavla Lokajová, která doslova propůjčila a věnovala svou duši magazínu Business Animals a stala se tak mou pravou rukou. Dál bych určitě poukázala na vstup investorů, kteří té mini firmičce Business Animals tehdy dali možnost přežít další období. A bylo to tvrdý období, protože jsem najednou spadla z nějakého obláčku zpátky na zem a začala trošku jinak biznesově uvažovat. Každopádně naivní jsem pořád a to považuji podnikatelsky jako za mou velkou přednost. Jakub Jágl, to je obchodník, který do Business Animals donesl první významné klienty. Jeden z posledních je taky David Kolář, který nastavil ve firmě projektové řízení a taky posunul ten produkt a celkově obchod v Business Animals o několik levelů výš. A každý jeden člověk, který nějakým způsobem spolupracoval s Business Animals a zanechal tady svou stopu, tak mu patří nesmazatelný dík a už navždy bude součástí tohoto projektu. No, jasně chtěla několikrát. Já jsem si v Business Animals prožila snad všechny fáze, jo, od
začátečního nadšení po třeba i jako hodně vážný vyhoření. A v současné chvíli jsem šťastná, že ten stav je tak nějak stabilizovaný, že ta firma není závislá jenom na mě a že je nějakým způsobem samostatně fungující. Co se třeba nejhoršího momentu týče, tak to pro mě určitě bylo jeden den před výplatama kdy jsem měla vyplatit 7 lidí a na účtu nebyla ani koruna. A já jsem se mohla tehdy rozhodnout, jestli půjdu hledat nějakou půjčku, která prostě ještě mě může sundat daleko víc. A nebo jestli ten čas věnuju tomu, že ty peníze vydělám do té firmy já. Sebralo mi to jako hodně let života, ten stres, ale nakonec jsem si vybrala tu druhou variantu jako obchodnice a nakonec se povedlo ty peníze vydělat. Ale už bych tyhle momenty prostě nechtěla zažívat a jsem šťastná, že je to tak, jak to je. Ty nejlepší momenty v Business Animals jsou pro mě vždycky ty, když se ke mně dostanou ty informace, že jsme propojili stovky obchodníků s firmami, které u nás vlastně jsou vidět. A taky třeba informace, že se někdo díky nám chce stát obchodníkem. Pak vždycky mám takový highlighty na našich meetupech offlineových, kdy jenom koukám a říkám si v duchu, to není možný, ty lidi jsou tady jenom kvůli nám. Takže to jsou takový moje wow momenty, který člověk potřebuje co nejvíc mít. A pro mě Business Animals je love brand, každopádně. Já ten projekt upřímně miluju a vím o hodně lidech kolem mě, kteří to mají stejně tak, že v nich ten projekt vzbuzuje takovou magickou jakoby moc a myslím si, že to není jenom o lásce k obchodu, ale i k lidem a životu. Těch lidí, kteří se podílí na projektu Business Animals i z externisty, je kolem 10. A když to číslo někde řeknu, tak většinou jsou lidi v šoku, protože jsou překvapení, jak málo nás to dělá. A já vždycky odpovídám, že to není o tom počtu těch lidí, ale hlavně o té komunitě. Díky vám, vlastně uživatelům Business Animals, kterých je několik tisíc. Několik desítek tisíc. Takže ta firma ani víc lidí nepotřebuje a jako já ani z té firmy nechci mít nějaký velký kolos. Spíš vidím tu cestu rozšiřování Business Animals ve spolupracích s profesionály. Ta komunita, to jsou podle mě lidi, kteří nejenže milují ten obchod a chtějí se v něm zlepšovat, ale jsou i ochotni sledovat právě ty trendy a aplikovat je do svých sales procesů dennodenních. Sales v České republice je takový hodně malý rybníček. Spočítala bych na prstech 2 ruk lidi, kteří tady v tom obchodě něco vytvářejí, co má nějakou hodnotu pro veřejnost. A my osobně se na český trh moc nezaměřujeme, jakože víme o něm, ale spíš hledáme a inspirujeme se v zahraničí, kde jsou klasicky o pár let napřed. Příště už se uvidíme v reálném čase a jelikož jsem mluvila o tom, že hledáme inspiraci ze zahraničí a sami chceme jít příkladem a žít tím, tak vám už přineseme reálnou ukázku toho, jak my sami chceme obchodovat ze zahraničí. Mějte se krásně.